Jmenuji se Maxim Gorbatech, já jsem Ukrajinec, jsem se narodil a bydlel jsem na Krymu a dostal jsem do České republiky skoro náhodou. A na Ukrajině já jsem pracoval mechanikem na pobočce Honda a v roce 2016 stal jsem nejlepším mechanikem Hondy. Všichni víme, tak v roce 2014 se začala okupace Krymu a bohužel kvůli té okupace Honda z Krymu odešla. Jsem začal hledat práce v Kanadě, Anglie, hledal jsem také v Austrálii a pak jsem náhodou našel inzerát o práci v České republice, tady v TPCA. Já jsem montoval přední zadní dveře a jsem tankoval auto, no a různé drobné věci. Já jsem byl v té chvíli, kdy vlastně k nám Max přišel, tak já jsem měl na starosti engineering. A my jsme scháněli kolegu do engineeringu a náš vlastně nadřízený tak nás upozornil na jednoho extrémně šikovného operátora, který pracoval někde na finální lince. A protože jsme měli vlastně problém dostat jakoby kvalitního kolegu do engineeringu, tak jsme se na něj šli podívat. A to nás zaujalo, protože Max je inženýr, měl zkoušku z angličtiny, byl vyhodnocený jako, já nevím, nejlepší vlastně mechanik na odstraňování elektrozávad u Hondy. A byl motivovaný, byl pozitivně naladěný, byl prostě dobrý, dobře se s ním pracovalo, dobře se s ním mluvilo a měl velikou snahu jakoby se něco naučit. Na levé straně je horší než u leváku, což pravděpodobně je příčina toho defektu a proč nám vyskakují ty front konzole jenom. Tak to vidíte. On za relativně krátkou dobu se naučil vlastně česky. Beru ho jako jednoho, když to řeknu, z lidí podpory, u kterého vlastně mám ty informace 100%, vím, že si je ověřuje z více zdrojů. Spousta lidí prostě dojde do nějaké fáze a s tím výsledkem se spokojí, ale on ne, on zjišťuje, proč se to stalo. Teď bude druhá sezóna, jak jezdím na kole. Začal jsem minulý rok, někde v dubnu. A pokud počasí dovoluje, tak jezdím do práce. Já živu s mojou manželkou, která se jmenuje Ivana. Mám staršího syna, který se jmenuje Michal, mladšího syna, který se jmenuje Platon. Ее зарядил? Нет. Я не знаю. Já jsem odjezdil z Krymu s takovým jako těžkým pocitem, protože manželka byla těhotná a já jsem věděl, že nebudu schopen být přítomen na těch porodech. A dopadlo to dobře. V květnu 2017 se narodil můj mladší syn a pak tady celá rodina se přestěhovala v červencu 2017. А где у меня пуп? Платоша, где у меня пуп? Здесь? А у тебя где пуп? Где? Здесь? А у тебя где пуп? У тебя где? Молодец. Když přišlo na Krym Rusko, tak to bylo zhoršené všudu, protože odešly všechny velké banky, také nefunguje tam normálně mobilní síť. Byly také problémy s lékami, s lékařské péče. Ten život se opravdu mnohokrát zhoršil. Neviděl jsem žádného zlepšení v budoucnosti.
Já jsem hodně psal, byl jsem takový trošku emocijný, já jsem psal hodně na Facebooku, že nesouhlasím s tím jako takzvaným referendumem a s tou okupace. Vždycky tvrdil, že Krym je Ukrajina, ale pak dostal jsem takové jako varování od toho FSB, které je to v současné jako bývalé KGB, skoro všichni víme, co to je. Tak jsem dostal takové varování, že mě líp jako nebydlit na Krymu a jít někam dál a nevrátit se. Jsme v Ovčárech, kam jsem přijel a zastavil jsem poprvé tady v Čechách. Nic jsem ještě neočekával. Když jsme přijeli autobusem, tak jsme přijeli tady na zastávku. Že nikdo z nás neviděl, jak bude vypadat naše budoucnost. Když jsem tady přijel, tak já jsem ještě hodně dlouho nemohl jsem jako to pocítit, že tady je úplně nový stát, úplně nové místo a že v základě začínám svůj život skoro z nuly. Že tady je začátek toho nového života. Ale jsem to pocítil už, když přijel do nového bytu v Kolíně, tak v ten okamžik jsem pocítil, že tady byl jako ten začátek a že tady přesně začal jsem ten nový život. Алло, а мы тебя не видим. Почему? Не знаю, вот теперь видим. Деда, смотрите, где деда? Да, деда. Вот видим. Хорошо. Видел фотографии, которые мы тебе вчера посылали? Да, а что это за мероприятие? A это můj otec, on bydlí v Kyjevě. On tam bydlí skoro víc než 15 let. V Kyjevě je můj starší bratr. Jenom na Krymu zůstala matka a mladší sestra. Oni teď nepředstavují život někde jinde, proto tam zůstali. Tam na Krymu máme všude takovou hezkou přírodu. A ta hora, jestli já pamatuju správně, je 1200 metrů výšky. Z řeckého znamená Svatý Petr, tak tady vidím hora a tam dál je moře. Tady mám fotky, jak jsem sportoval. Byl jsem mistrem windsurfingu. Myslím, že tady to místo bude úplně rozbombované těmi raketami a bombami. Bylo špatné se rozloučit spíš jenom s jedním kamarádem, který tam zůstal kvůli své rodině, protože on opravdu jako mohl mít ten lepší život, ale bohužel kvůli rodině tam zůstal, ale já vidím, že pro něho ta budoucnost není tak dobrá. Снимут. Давай. Жаба лежить в калужі, ма великий жал. Zabaleže kaluže. Ма великий жал. Má velký zál. Měla velkou žižalu, Má velkou zízal. tu ji žabak vzal. To je vzal. Ž. Řekne ž. Ne, ž. Já chodím jedenkrát na týden na ty lekce češtiny a se mi líbí, že to podporuje Evropská unie, že pro nás ty lekce je zdarma a vždycky jako můžu dozvědět něco nového, nejenom jako o českém jazyce, ale také o kultuře, něco z historie, takovýhle. Tak a naším tématem dnes jsou posesivní adjektiva, neboli tedy přivlastňovací přídavná jména. Půjčil jsem si jakou knihu, novou knihu, ale půjčil jsem si čí knihu, Karlovu knihu. Významná památka v Praze je Karlův most. Připadá mi, že Maxim na hodinách je velmi aktivní. On se často ptá a často je takový organizátor té skupiny a když ostatní studenti se možná často bojí na něco zeptat, tak on má velmi často nějaké otázky, doplňující nějaké informace. Ne, stejná situace jako zde. Ano, Karlově. Učím Maxima už rok a půl a máme spolu jenom 1 hodinu týdně, vždycky ve čtvrtek 90 minut a myslím, že za tu dobu udělal jistý pokrok v češtině. Na začátku, když přišel, tak ještě dělal mnoho chyb a teď si myslím, že už těch chyb tolik nedělá.
Maxime, profesor a student. Profesorův student. Výborně, dobře. Tak já se snažím jako hodně se integrovat a trošku bráním takové té komunikace s jako, jinými Ukrajincemi nebo s jinými Rusami, protože já chci, aby moje děti se cítily tedy jako doma. Tady jsou spousta různých aktivit pro rodiny s dětmi, protože na Ukrajině jsme chodili většinou jenom maximálně na hřiště. Neměli přístup ani například ani na hokej, ani na bazén a takové. Já jsem byl hodně překvapen, protože jsem neočekával, že Česká republika bude takový opravdu krásný a dobrý stát, podle mého názoru. Když jdeš na procházku s kočárkem, jako nemusíš přemýšlet a to cestě napřed, protože budeš vědět, že všude projedeš. Když například zeptáš na Ukrajině, jak se máš, tak na odpověď dostaneš, že tady je špatně, tady je špatně, tady je špatně. A tady vidíš, že lidi úplně v klidu a nemají skoro jako žádný problém. Aby dostat ten jako trvalý pobyt, musím bydlet v Čechách 5 let a pak také plánuju dostat české občanství. A to dostat musím ještě bydlet s tím trvalým pobytem ještě 5 let. Což znamená, že od toho začátku pobytu tady v Čechách můžu dostat občanství až za 10 let. Еще чуть-чуть, давай. No zatím já jenom plánuju takovou jako blízkou budoucnost, což znamená, že plánujeme nakoupit dům, vzít hypotéku. Také chtěl bych založit jako své SRO, protože mám hobby opravovat auta a vidím, že tady oni lidé o to jako mají zájem. A také se těším, aby děti dostali tady v Čechách vysokoškolské vzdělání. А вон кто там идет? Птички летят? Дядя там идет. Что еще видишь?